Vaše oblíbené pecky vám přináší T-Mobile. Sponzor pořadu. Ahoj, právě teď začíná nejprestižnější česká hitparáda. Vítejte v dalším díle Team Music. Skutečně to Team Music, možná vidíte novou dekoraci, možná se na ní bude taky ještě chvíli zvykat, ale je krásná, aspoň z mého pohledu. Co na vás dneska čeká? Přivítáme jednu z nejkrásnějších českých zpěvaček, přijde Helena Zeťová a představí jednu ze čtyř novinek, které vám dnes nabídneme. Děkuju, že jste si udělali čas, protože teď je toho opravdu hodně. Probíhá zimní olympiáda v Turíně a navíc dnes startuje druhá série reality show Vyvolení. Ale teď k muzice. Před námi je novinka číslo jedna, no a na svědomí má člověk, který se prosadil ve skupině Linkin Park, jmenuje se Mike Shinoda, no a udělal si projekt, který se jmenuje Fort Minor. A tady je druhý single z jeho první solové desky. Novinka číslo jedna. Fort Minor, Petrified. A teď novinky ze světa. Brad Pitt, celým jménem William Bradley Pitt, chce hrát homosexuála. Asi si uvědomil, že by mu to mohlo vynést pár desítek milionů dolarů, stejně jako kovbojům ve filmu Skrocená hora. Co ty na to, Angelino? Podle návštěvníků serveru, jehož název v překladu znamená Zeptej se mužů, se nejatraktivnější ženou na světě stala Jessica Alba. Stříbrnou medaili si odnesla Sienna Miller a na třetím místě skončila oblíbenkyně mužů i žen Angelina Jolie. Co ty na to, Brede? Shakira má stále větší úspěchy se svým dvojalbem Oral Fixation. I když jako teenager hrála jen v kolumbijské soap opeře, což ale dělala jen proto, aby uživila rodinu. No a teď, když je starší, tak o sobě říká, že nejkrásnější část jejího těla je její mozek. Asi ho má na bříšku. Britney a Kevin mají za sebou další velkou hádku. Nedohodli se totiž na tom, zda nechat synovi Seanovi propíchnout uši. Kevin byl pro, ale Britney si myslela, že by to udělalo z jejich syna pošahanou holčičku. Chtěl bych poděkovat Kevinovi a Britney za to, že nám ukázali cestu, jak se stát pošahanou holčičkou, a vás všechny chci upozornit na to, abyste doma následující postup neskoušeli. Může to docela bolet. Rozhodl jsem se totiž, že se dnes před vašimi zraky změním. Stanu se pošahanou holčičkou a propíchnu si obě svoje uši. Samozřejmě musím zvolit následující pomůcky. Tento renesanční límec, který jsme rozžehlili, umístíme svůj krk, abych nepotřísnil v případě tekoucí krve tuto košili, protože není moje, ale je půjčená. No a teď už k samotnému propichování. Zvolil jsem punkerský postup, který proslavil Sid Vicious ze skupiny Sex Pistols. Použijete tento spínací špendlík, takzvanou sichrhajcku, a obyčejný plamen. Špendlík nahřejete. Špendlík nenechávejte v ohni dlouhou dobu, protože pak je to ještě daleko bolestivější. To kvůli dezinfekčním přípravkům. Pak se musíte ještě jednou vnitřně rozhodnout, že si ucho opravdu propíchnete. Proto si vždycky pokládám banální otázku. Chceš si propíchnout ucho? Ano, chci. Teď uvidíte 20. až 16. místo a v následujícím vstupu pošáhnou očičku. První novinka z minula je 20. POD, Goodbye for Now. 20. místo před týdnem a tentokrát je 19. Daniel Powter, Free Loop. Z 15. na 18. spadly Depeche Mode, A Pain That I'm Used To. Sedmnácté místo z minula si udrželi Fort Minor, Believe Me. Ani šestnáctka se nemění. Black Eyed Peas, My Humps. Check it out. Pro svůj oblíbený song hlasujte SMS-kou ve tvaru hit, mezera a jeho pořadí. SMSky posílejte na číslo 900 1107 nebo hlasujte na naší internetové stránce www.teammusic.cz.
krátká, přesto ale velmi bolestivá operace skončila. Máme novou dekoraci, nové znělky a já mám nové náušnice. Ani se neptejte, kolik stály, ale jsou to pravé diamanty vsazené do bílého zlata. Chtěl bych poděkovat základní škole ve městě Hump Dump Hum v Sierra Leone za to, že mi děti, hlavně ty z třetích tříd, vykopali diamanty a já je můžu hrdě nosit. Navíc tomto převleku můžu směle konkurovat růžovému panterovi. Vy teď uvidíte, co mám na mysli, protože přichází další dnešní novinka, Beyoncé Knowles a single z remakeu filmu o růžovém panterovi. Jmenuje se Check On It. Novinka číslo 2. Beyoncé, Check On It. Za chvíli uvidíte naprosto frenetickou atmosféru, kterou já zažívám, kdykoliv na T-Music přicházím, i když odcházím. Podíváme se totiž společně na autogramiádu Vojty Kotka a Jirky Mádla. Ale ještě předtím se musím zmínit o nejprestižnějších amerických hudebních cenách, které se rozdávaly zhruba před týdnem v Los Angeles. Ano, jsou to Grammy. 5 gramofonků si odnesla a nejúspěšnější formací se stala irská skupina U2, má jich 5, a je to samozřejmě díky jejich albu How to Dismantle an Atomic Bomb. 3 gramofonky získal Kanye West, v současnosti jeden z největších objevů hip-hopu. No a 3 gramofonky si také odnesl obrovský objev, John Legend. Američany, ale i všechny diváky po celém světě hodně zaujala i veteránka světového popu, Mariah Carey. No a zasloužila se o to díky své neuvěřitelné 7-oktávové vlnovce. Teď vám ukážu, jak ta vlnovka vypadá. Naladím se. Mazel. Čeká. Nás Vojta Kopek. Tak takhle vypadá davová hysterie. Nemohl vyvolat nikdo jiný než dvojka Mádl Kotek na jejich autogramiádě k filmu Rafťáci. Jak moc velká faninka si kluků? No strašně moc velká, protože jsem skoukala na snowboardňáky asi 150krát. Koho máš z kluků radši? Jirka Mádlu. No určitě Vojtu. No je úplně krásnej. No, badová, my jsou taky oba hezký. Berete popularitu jako rutinu, nebo vás pořád překvapuje? Je to bohužel součást, říkám schválně bohužel, součást mýho života teďka, ale věřím tomu, že to nebude trvat dlouho. Už nemají takový ten ostych a už nás jako občas i posílají do hajzlu. No, ale jako už je to trošku rutina, no. Po snowboardiácích se zvedla popularita snowboardu. Myslíš, že to tak bude i u Raftu? Jo, tak to nemůžu tušit, tyhle věci jsou tak strašně nevyspytatelný, že jako nikdo třeba, když jsme točili snowboardiáky, tak se nikdo z nás nemyslel, že se stříkej jako uchytí jako nějaká hláška, že nám to všem přišlo hrozně trapný, když jsme to točili. Nepotřebovali jste při natáčení nikdy dublera? Potřebovali, ale nedostali. Ne, myslím, že jsme tam na něco dublera měli, ale já už jsem starší člověk, já už si nepamatuju, kde, no a měli jsme tam dublera. Já jsem šla po národní třídě a tam šla takový, tyjo, ty jsi Širka, takový, jo jsem, můžeš se mi podepsat na něj, a takový, jasně, tak už mám druhý, no. Na jaký choulostivý scény se můžou diváci těšit? Myslím si, že je tam pár takových docela slušných hardkorů, na kterých se můžete určitě těšit. Jo, tak ono by to bylo blbý, kdyby tam přišly holky na naše pindury, že jo, to by bylo trapný a už by tam pak nikdo nepřišel, že jo. Nebojíš se, že vás lidi zaškatulkujou na věčný časy jako známou dvojici Kotek Mádl? Ale řekli jsme si, že si dáme pauzu, protože se určitě právě nechceme jako zařadit, že už teďka se nám dost často stává, že když někam jdu já, tak už tam pozvou i Jirku, nebo naopak, když někam jde Jirka, tak tam pozvou i mě a je to takový jako trošku zbytečný. Ty jsi celý Jirka Mádl, není v tom něco? No, je v tom něco. No tak jsem ho podle toho hledala a jsem ho našla. Chodíte spolu někam i mimo pracovní záležitosti? Přímě řečeno, kdyby my dva jsme někam šli spolu, tak si stejně asi moc nepokecáme. Ukažte nám, jak vidíte jeden druhýho. Já vím, co on udělá. On se začne upravovat takhle do kamery a bude dělat mě, jo. Vsaďte se, že tohle udělá. A já nebudu, já ukážu, že jsem starší o rok a rozumnější a nebudu to dělat. Hurá, no, máme jich podpis. A pokračujeme v aktuálním pořadí hitparády T-Music. Před týdnem 13., tentokrát 15. Robbie Williams, Advertising Space. Z 12. na 14. místo se stoupil James Blunt, Wise Man. Před týdnem byl 14., ale pomalu stoupá, takže 13. Bob Sinclair, Love Generation.